Tak, Nick Becky, alias Nikolas Bekera. Blahopřeji k postupu v celé sezóně a prvnímu místu za podzimní části jako sniper a v druhé části se to nějak nepovedlo. Blažovic přihrával bez toho, aby si smyslel určitě, jestli bude první on nebo já, hlavně, aby jsme vyhrávali. Asi tě trošku znám. Takže co se nepovedlo na jaře, že tam tolika toho nepadalo? Nevím, nebyla forma, nebo nevím, nepřišlo mi, že to tam moc nepovedlo, spíš to vycházelo spíš na Blážu, no, jako no, asi bych to úplně kolik bylo gólů po podzimu, 15? 13. 13? A dneska je? 13. Takže 26 je. No, jestli mě to rozhodčí uznal dneska, tak by mělo být 26. Proč by to neměl uznat? To šlo malinko vedle, ale to střela, ale to bych... Tak to nebylo ne vidět. Ne zas tak pomoc, no. To nebylo vidět. Dobrá, tak jaký jsou, jak to tady máte nastavený, co bude následovat, bude dovolená? Teď určitě dovolená, myslím si, že zasloužená. A už se ví, kdy se bude začínat? No, mělo by se začínat 7. června, první trénink, pak hnedka přátelák se silnicí, postup do krajského přeboru, účastník krajského přeboru příští rok, takže jsem kvalitní soupeř a kvalitně se připravíme a... Cítíš, že se s to, co jste začali trénovat na tuhletu sezónu, že se zlepšil, můžeš to uhodnotit procentuálně? Začal jsi víc věřit? Asi jo, dostával jsem příležitosti, hrál jsem od začátku, v přátelákách mi se mi dařilo, takže ano, začalo tam padat, spadlo to tam. Jsem nejpišnej, pracovitej kluk, je po tobě. Druhej tatínek. Je po tobě, pracovitej a vědomitej. A... Jo, před týdnem bouchá dveřma, když neudělal ani co měl. Tak a ještě se zeptám na jednu otázku, víš co zní každý začátek před začátkem utkání tady, Bidžově, víš co zní? Hymna, myslíš? Hymna, znáš nějaký slovo z toho? Jo, kdyby zahráli, tak možná jo. Takže nedáš ani pár slůvek? Asi bych se něco vzpomněl, ale teď v tomhle stavu asi... Je to ovlivněný, jo, už alkoholem a tak dále, euforii. Oslavama to je ovlivněný. No, tak dobré, ať drží zdraví, ať se daří. Díky. Čau. Taky.